Nikdo ti tam nejde, tak se neser. No vidíš to. Stejně tam vleze, jak odejdeš. Holky, vy se máte rádi, jak to? Hele, Vendulka. Vendulka tam jde. Jestli Vendulce oblížíš, dostaneš na prdel. Nic tam nebylo, viď? Holky. Ta matka je vaše, ale teda zloduch. Víš, Vendulko, je to zloduch? Zlobí, no. Emi, Eminko, hele, Emi. No, ty jsi hodná holčička, viď? Ty jsi tak hodná holčička. Někdy až moc, viď? Nechá se všechno líbit, ty trdýlko. No.